www.styl-dance /zumba. Já jenom poprosím Ráďu, jestli dance, to dá na... Dance, ještě tam je tečka něco. .cz. Ráďa to dá na Crazy Chat. Já to dám tady na... Snad to nepopletu, protože to ještě jednou teda www.styl. Normálně, ne anglicky, ale česky. Styl, ne style. Styl. Pomlčka dance.cz /zumba. Tak počkej, já teď to nadiktuji ještě mě. www. Já to dávám ale na Facebook. Jo. A ty tam máš to Zumba jako česky. Zumba, ano. Má Z-U. No. Proto mi to nešlo, to já jsem totiž... Tak, www.styldance styl pomlčka dance.cz Zumba. Máme to tady. Tak. Ano, tak to jsou stránky. Takový pěkný, jo, už je to tady. Veselý. Takže pokud byste chtěli zjistit informace o Davidovi Juřinovi, tak teď jsme dali stránky jak na záložku na Facebooku na Keci k věci, tak na Crazy Chatu, takže se na ní můžete mrknout a víte veškeré informace. Davide, na závěr, co by si ještě k zumbě řekl, když by někdo se rozhodoval, co má dělat, co nemá dělat, jak by si ho nalákal? Je nějaký vůbec zumbácký heslo? Tanči s náma, zhubneš 5 kilo týdně, nebo něco tak jako, takhle, je něco? V zumbě se hodně používá hlavně se bavit. Aha. Zumbáre je bavit se. Jaj, zumbáre cantáre, ale je to tu. Zumbáre je bavit cantáre se. Můžeš být až pak. Přijít, no to budeš potom, po lekci 3/4 hodiny. Já jsem to zkoušel, děkuji, zumba není pro mě. Zumba opravdu není pro mě. A co ti na to nevyhovalo? Já jsem nestíhal ty kroky a ty sestavy. Já jsem zvyklý na to, že na pódiu si tancuju sám a všichni tancují podle mě a ne, že já tancuju podle někoho. To je celý, to neřešme, tak to mám, děkuji, naslyšenou. No, takže k tomu zumbáremu. Tak, povídej zumbáre. Zumbáre je určitě o tom, že se ten člověk má bavit, má po té lekci mít úsměv a nemá odejít prostě unuzený. Každopádně je to o tom, že ta muzika ho má navnadit, že má přijít na jiné myšlenky, ale de facto to heslo, ono neexistuje to heslo. Není. Ono jde o to, aby ten člověk byl spokojený a když ten člověk je spokojený a přijde za vámi po té lekci a řekne mu bomba, pecka, líbí se mi to, vrátím se znova a vidíte, že prostě chodí furt stále, je nalazený na tu zumba vlnu, tak je to proto, jak pro toho instruktora, tak nejlepší poděkování. Pro tu zumbu je to nejlepší reklama určitě a poděkování. Super. Tak Davide, my ti přejeme, aby jsi měl samý spokojený klientky, Děkuju. Ale taky klienty, protože ti chodí, a pánové. A jsem tam nějaký klientčátko. Klientčátko, ano, ale budu rád, když je přehodíš na mě, protože zase se budeme vídat s Barborkou a pokud na hypodromu, tak ji můžeš posílat. Doufám, že se zumbou a s tím, co děláš, jsi spokojený i ty jsi to tady neřekl. Já jsem s tím určitě spokojený, protože jsem to začal dělat, jak ty říkáš, na plný úvazek a je to určitě určitým způsobem poslání, protože těm lidem vracíš právě ten úsměv na tvář. Ano, děláme to všichni, my to známe. Jinak teda držím ti palce, aby si jako OSVČ, osoba, která si bude vydělávat sama, abys to zvládl, protože tenhle ten rok pro nás bude hodně těžký. Takže bude hůř. Nechme to tak, že bude hodně. Musíme to zvládnout. My sázíme na tenhle rok docela. Tak, musíme to zvládnout, takže se drž. Hodně spokojených cvičitelek, žen, který půjdou cvičit, pánů, dětí, ať se ti daří, pozdravuj doma, ať se daří i tvý rodině. Jsme hrozně rádi s Radkem, že si tady s námi strávil skoro hodinu. A já myslím, že se nevidíme a neslyšíme naposledy. Takže díky za tvůj čas, Zumbě, ať se v Mostě daří a tobě co nejvíce spokojených těch, kteří tam budou s tebou zumbovat. Já děkuji vám, pánové, a budu se těšit, pro vás dva mám pozvánky. Hezky. My někam půjdeme? No na zumbu. No, ale proč se jenom podívat, ne? Takhle, máte připravený permice. Já tam půjdu natáčet rozhovor. Já s tímhle nemám problém. Já tam klidně budu i skákat. Ale já si skáknu rád. Já si myslím, že si určitě Rád je v pohodě. A když já nebudu stíhat kroky, já tam budu dělat to svý. To můžu. Já budu někde vzadu, já nebudu rušit. Určitě ty kroky stihneš. Já mám nápad. Vlastík si stoupne vedle Davida a bude předcvičovat. A to by šlo. A najednou máš zumbu i ušitou na míru. A to mě by nevadilo. To mě teda vlastně ne na míru, ale na vlastu. Na vlastu, tak jo. Každopádně, Davide, díky, nějak se teda domluvíme. A ve chvíli, kdy budeme s Davidem cvičit zumbu, tak se to dozvíte a budeme rádi, když tam dorazíte se na nás podívat. Třeba vymyslíme nějakou třeba soutěž. Já budu určitě všechny informovat na svém Facebooku, na svých stránkách. Tak jo, měj se hezky, díky a hezký zbytek neděle. Ahoj. Ahoj.
No my si dáme další muziku, bude to Pitbull a Mark Anthony, Rain Over Me. No to tady musí být, jedna z našich povinek, ano, že jo? Ano. Posloucháte Keci k věci. Když nám ji Lukáš Binek před nějakýma 2 hodinkama pouštěl, to nám nebude dělat tohleto. Bineku hnedka dostane zase za uši. Ťavku. Tak, jdeme na to. Tak co, Vlastíku, řekneme jim to? Ne, já jim to řeknu. No počkej, jako, to jsme si nedomluvili. Domluvili jsme se, že já to já jim to chci říct. Ne, já jim to řeknu. No, tak jim to teda řekni ty, no. Stejně jsou to nějaký keci. Jaký keci? No, keci k věci. Jo tak. Keci k věci v neděli od 17 hodin na Crazy Radio. Keci k věci, co týden vzal, co týden přichystá, kde jsme byli a co jsme dělali. Keci k věci, diskuzní interaktivní pořad, rozhovory, písničky na přání, pozdravy a vzkazy. Keci k věci, 2 hodiny s Radkem Hemelíkem a Vlastou Vébrem. Keci k věci, těšíme se na vás.